jsou jakékoliv, tak jsou opravdu tady všemu velmi nakloněny a pomáhají nám. Takže vítejte pod ochranou andělů tady letos na letošních Vánocích. Krásně si to s námi tady užijte, my jsme se na vás těšili, chceme si to užít s vámi. A zahájíme dneska takovým malinkatým pidí koncertíčkem na uvítanou.